Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska tady máme 53. díl DC komiksového kompletu, kde najdeme dva kultovní batmanovský komiksy. Oba jsou relativně krátký, tak je spojili asi do jedné knížky. Tím první je Muž, který se směje od Eda Brubakera a kreslíře Daga Mankeho a druhý Arkham, pochmurný dům v pochmurném světě od Granta Morrisona a Davea McKeena. A začal bych tím Mužem, který se směje, kde se vlastně Ed Brubaker rozhodl, že zmodernizuje a předělá první setkání Batmana s Jokerem, který vyšlo v komiksu Batman číslo 1 v roce 1940. Že jo, tehdy, když se Joker poprvé objevil, tak nikdo netušil, že to bude Batmanova nemesis. Byl to prostě normální gangster, který měl jako namalovaný obličej jako clown. Vždycky v rádiu ohlásil jméno své další oběti, ale tenhle ten Joker byl spíš motivovaný ziskem a vybíral si boháče, který mohl ukrást nějaký vzácný šperk. Tady je to Brubaker trošku šrámuje do takového toho Jokera psychopata, Jokera šílence, který chce vyvolat chaos, ale má nějaký plán, po kterém vlastně jde. Jde to krásně vidět třeba ve scéně, kdy se Joker vloupá do místního blázince, aby osvobodil Magory a vybudoval si nějakou svou armádu poskoků. A prostě jde kolem recepce, tak tam jenom natáhne ruku z pistolí, postřílí recepční a jde dál. Jo, což je skvělá scéna, která právě podtrhuje toho Jokera jako Magora, který prostě dělá to, co dělá, protože ho to baví, protože v tom vidí nějaký jako zvrácený smysl. A jde mu po krku Batman, který vypráví část toho příběhu, jde mu po krku Jim Gordon se svou policií, který jsou spíš jako bezradní a tomu Batmanovi tady sekundují. Na tom komiksu je hrozně fajn, že Batmana tady vidíme v roli detektiva, což jsme dlouho nevěděli, většinou v těch komiksech se vrhá do akce jako typický superhrdina. Tohle hodně sází na tu detektivní rovinu, kdy Batman právě pátrá po tom, co ten Joker je vlastně zač, kde se vzal, jaký je jeho skutečný plán, a ta detektivní rovina je tady slušná, celkově ten komiks jako hrozně hezky odsejpá, ale vzhledem k tomu, že se Brubaker musí držet v mantinelech toho Batmana 1 a nemůže tady přicházet úplně s vlastníma věcma, tak to je to takový jako OK, je to nadprůměrný komiks, ale není to žádná prostě pecka jako jiný kultovní Batmanoviny. Kresba Daga Mankeho mě k tomu tak jako trochu sedla, nesedla. On výborně stvárňuje Jokera, který vypadá fakt jako naprostý psycho, když vraždí lidi, když vidíte ty oběti s Jokerovým toxinem, který jako umřeli s tím ďábelským šklebem, tak to vypadá fakt jako správně děsivě. Ale co mu moc nešlo, je Batman. Ten, když se objeví na scéně a leze mu ta brada, tak ta vždycky působila jako zkrouceně a ten Batman mě úplně jako neseděl jako jediný. Jinak to má skvělou atmosféru a ten Joker mu sedí. No a potom přichází Arkham. A to je důvod, proč byste si tuto knížku měli koupit. A ten komiks už vyšel kdysi dávno, dávno česky. Ostatně i Muž, který se směje, vlastně vyšel kdysi dávno česky. A Arkham je beznadějně vyprodaný a je to první komiks od Granta Morrisona, když přišel jakoby k Batmanovi. Jo? Zapomeňte teďka na Batmana a syna, ty současný Morrisonoviny, který dělal. Tady k té postavě jako přistupuje úplně jinak, spíš se vymezuje proti jiným komiksům 80. let s tím Batmanem. A je to komiks, který je hlavně o psychedelice, o symbolice a o jakoby mentálních stavech, než o nějaké jako akci. A ten příběh Arkhamu je vlastně hrozně jednoduchý. Záporáci ovládnou Arkhamův ústav, vezmou rukojmí a řeknou, že jediný, co chcou, aby je pustili, tak aby do Arkhamu přišel Batman. A když se pak jako objeví na scéně, tak se chtějí, aby prošel podobným vyšetřením jako třeba oni a snaží se mu ukázat a tvrdí mu, že je stejný Magor jako všichni ti blázni, který tam zavírá. Jo? A pak jako se musí Batman schovat někde v tom blázinci a jdou po něm všichni ti záporáci. Je to fakt jako takhle strašně jednoduchý. V rukou jiného scénáristy a jiného kreslíře by to mohl být typické jako akční batmanovský příběh plný mlátiček, ale v rukou Granta Morrisona, tady zapomeňte na akci, to je tady minimum. Je to spíš o prostě tísnivých popiscích a fakt jako úplně psychedelických vizích. Morrison tady jako hodně pracuje se symboly. Jsou tady vlivy Younga, Crowleyho, Tarotu, různých jako, nevím, pohanských mytologií, pracuje tam jako se s hrozbama té doby, jako AIDSem, a ten komiks je prostě plný věcí. Já jsem ho četl teďka asi po čtvrté, když vyšel v tom DC komiksovém kompletu, furt jsem si tam docházel jako najít nové věci. Rovnou říkám, že jako je tam spousta věcí, které nechápu, protože třeba neznám vůbec Crowleyho, nechápu asi úplně význam toho Tarotu, který tam ten Morrison dává, ale vůbec to nevadí ničemu, ten komik jsem si dokázal užít i tak a jsem z něho nadšenej. Jo.
Není to komiks, který bych vám doporučil, pokud je vám třeba 14-15, pokud s Batmanem začínáte. Myslím si, že tady už musíte o té postavě něco možná trošku vědět, nebo aspoň jako mít načtený nějaký komiksy, jinak se v tom můžete lehce ztratit. Ale jinak je to komiks, který vám odpálí mozek. Je to komiks, který mám hlavně díky McKinově kresbě, který znám slavný hlavně díky obálkám k Sandmanovi, tak na to budete jako nadšeně koukat a hledat tam ty detaily, jako díky tomu, že ten McKin je takový jako nejednoznačnej a tak, takový jakoby snovej, tak ještě víc jako ten komiks znepřehledňuje, víc schovává ty Morrisonovy symboly a přináší tam nějaký třeba svoje věci, takže ještě víc to prostě hraje na tu psychedelickou rovinu. Kromě tady toho Batmana, pak ještě sledujeme příběh Amadea Arkhama, který ten blázinec zakládal, a to je vlastně příběh, který jako plynule se vypráví společně s tou hlavní řadou a popisuje, jak Arkham propadal šílenství. To je tady popsaný naprosto úžasně, právě to trošku tvoří paralelu k tomu Batmanovi, který by měl, který mu taky začíná trošku jako hrabat. Je to vlastně jiný Batman, než který ho můžeme znát z těch jiných komiksů. Morrison ho záměrně píše jako takovýho možná trochu slabocha, který už se začíná třeba hroutit ve chvíli, kdy mu tam doktorka dává první psychotest a vyvolá v něm vzpomínky na vraždu těch svých rodičů. Takže Batman je tady spíš takový jako slabý, ale říkám, není to o akci, není to o souboji Batmana s Jokerem, s Jokerem, je to o těch psychických stavech, je to o depresi, je to o šílenství, a hlavně teda o šílenství, jo. Jak je tenká linka mezi příčetností a šílenství. Morrison tady píše skvělý záporáky, ten Ježiš McKean je skvěle znázorňuje, jako z Jokera tady jde vyloženě hrůza, ten je takový jako sexuální magor, který, nevím, jeho vztah s Batmanem je taky prostě naprosto unikátní, kdy tam na něho má právě takový jako sexuální narážky, a jsou tam scény, z kterých mrazí. Jo. Hnedka třeba úvodní pasáž, kdy se doktor Arkham stará o svou nemocnou matku a jí začínají z pusy vypadávat šváby. Nebo když Joker volá Batmanovi telefonem a chce ho donutit, aby šel do toho Arkhamu, tak jenom tam jako naznačuje, že tady je holka, která jako hrozně ráda maluje a má krásný očička, a teď si začne strouhat tušku, aby jí je vypíchl. A není to tam znázornění, jsou tam jenom prostě ty SFXka toho ořezávání té tušky. A je to výborná scéna. A jako Arkham o tom můžu mluvit jenom v samotných superlativech. Ten komiks je úžasný, ten komiks prostě skvěle kombinuje sekvenční vyprávění s vážnýma tématama, skvěle pracuje s panelama, kdy jsou takový jako úzký, vyvolávají ve vás trošku klaustrofobii, vyvolávají ve vás takový ty ošklivý stavy. Ten McKean si s tím všelijak hraje, takže tam jsou třeba obrázky přeškrtaný tuškou, jako když někomu hrabe a prostě jenom tak si čmárá. Ne, je to fakt jako znepokojující komiks a i na počtvrté mě naprosto dostal a rozhodně vám ho doporučuji. Tohle je jako jeden z nejlepších komiksů, který v tom DC komiksovém kompletu vyšel za 250 korun. Jako fakt běžte si to koupit, pokud to nemáte. Zvlášť kvůli tomu Arkhamu to stojí za to. Paradoxně, jako to je možná i to, co bych tomu vytknul, že ty dva komiksy jsou tady vybraný podle mě strašně náhodně. Jo, a nemají nic společného. Muž, který se směje, něco úplně jiného než Arkham Pochmurný dům v pochmurném světě. Když to tady předtím vydali Krváci, tak dali vlastně do jedné knížky Muže, který se směje s Kameňákem. To dává smysl. Kameňák je origin Jokera, tohle to je první setkání Batmana s Jokerem. Ty komiksy se doplňují. Tady, nevím, v obou komiksech je Batman, v obou komiksech je Joker, ale nemají lauter nic společného. Práce s Batmanem je tam jiná, vyprávěcí koncept je tam jiný. Prostě jsou strašně odlišní a vůbec nedrží pohromadě a vůbec jako nic nespojuje. Veli je tam asi jenom proto, že jsou krátký a že chtěli vydat tady tyhle ty dvě věci. Což to trošku kazí, takhle knížka vlastně není vůbec nějak tematická, pak je tam ještě bonusový komiks 80. let, který zase jako o něčem jiným. Takže je to takový jako, ale běžte si to koupit. Případně pokud by vás Arkham jako zaujal, chtěli byste o tomhletom komiksu vědět víc, tak vám doporučím vydání v angličtině, kde existuje anotovaná verze od Morrisona. Vy si tam můžete právě přečíst jeho původní scénář. Můžete se tam podívat, co se ztratilo v té McKeenově kresbě, protože ten to je pan umělec a něco si tam udělal po svým. A můžete vidět, co všechno tam ten vlastně Grant poschovával a s čím pracoval. Jo? Ten Morrison byl v té době jako hodně právě ovlivněný symbolismem a tak. A k tomu komiksu přistupoval trošku tím stylem, tak já vám teďka ukážu, jak jsou strašně chytrý, co všechno tam jako schovám za roviny, a pak mu došlo, že průměrný čtenář tam nenajde lauter nic. Ale to nevadí, jako i přesto je ten Arkham fascinující, i přesto je Morrison fascinující scénárista. Arkham, běžte do toho. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali, a komiksu zdar.